Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska zbalujeme special box a je to box for men od Brandnewsu zase. Dobře, tak já mám teda to. Yeah, super. Tak, já si to jenom kouknu. No super. Takže já teda začnu. A začnu tím, co mám nahoře. Já začnu od začátku. Takže mám tady skvělé, výborné kotlíkové bramborky. Už jsem o nich mluvil, nebo mluvili jsme spolu v Brandnewsu, nevím, jestli jo. Před minulý ten teďka ne. Ještě možná let, dokonce nějaký lednovej, mám pocit, no nebo nějaký starší. To je prostě jedno, vím, že jsme o tom jsou to kotlíkové bramborky, mluvili jsme, jsou dobré, ale tady je to sladké chili. Takže jsou to ty ostré, já mám taky rád. Jsou výborné, samozřejmě ochutnám jenom ty jedny, protože druhý si nechám hokej, víte, že dneska je hokej, takže jako správný muž, hokej, sednu v 8 hodin a budu koukat na hokej. Samozřejmě hokej začíná asi, že 20:15, takže ještě ta přípravka. Musím teďka poru. Já si nabízet nebudu, nechceš ochutnat? Víš, co mi minule taky jedla? Ty chili? Jo. Byly chili, ne, byly svý chili. Jo. Aha. Vůbec to. Výborné. Takže, super. Ale další věc, začnu teda od nejmenšího. Máme tady linu. Kdo nezná linu, tak jakoby nebyl, ne, lina, je to obyčejná tyčinka čokoládová, tady je z příchutí kakový, kakolové, kak, ne, neřeknu to. Kakalová poleva, já. Kakaové polevy, vlastně tady tu linu, já si občas dávám v práci, ale dávám si zelenou linu, protože je s oříškama, velice mě chutná, tady tahle je s tou kakaovou polevou, no. Myslím si, že taky bude dobrá, ale no, nevím. Oříškovou to asi víc nebude. No, to je obyčejná oříško a tahle bude neobyčejná. Neobyčejný, obyčejná, to tak perník, to je na první pohled. Dobrá. No je dobrá, tahle si myslím, že jsou tam taky oříšky, prostě tam jsem měl jenom ty polevy. Proč? Já si vlastně kupuji jenom tu zelenou linu, kdo zná, tak ví, jak ta zelená lina vypadá a je chutná, takže si myslím, že... Nějaký marcipánový, ne? Kakao a polevo. S mandlemi, tak proto to chutná, jak marcipán. No. Takže já si myslím, že tyčinka taky super, bez bab. Tak dál. Co tam máš dál? Dál bych vytáhl tady tohle. Je to sice zvláštní, ale jo. Ahmed tea. Už jsme to taky o tom si mluvili, Ahmed tea, a je to ale iced tea, takže od Ahmed tea bude iced tea suprovej. Jo, to byl dobrý. Protože ten ledový čaj mě hrozně o něj aj chutnal. Myslím, že skvělá volba pro ty, kdo prostě tady ty letní nápoje má tyto příchutí citronu a limetky, takže... Tím se nedá nic kazit a myslím, že tenhle jsme měli tady jen vzoreček a byl úplně fakt dobrý. Já myslím, že mě taky chutnal, takže, takže super, bez vám, já myslím, že o tom dál nemusím mluvit, že obyčejný lepší čaj. Budu pokračovat dál. Tak, další hokejová příprava, máme tady hradecké tyčinky. Oh. Hradecké tyčinky, kmín a sůl. To už jsou tyče. Jsou to prostě obyčejné tyčinky s kmínem a jsou výborné, jako tyčinky. Děkuji. No, tak ty potřebuješ majíčkou. Obě tyčinka. Takže hradecké tyčinky super. A já budu pokračovat dál. Takže tady máme další špagety bolognese. Myslím, že s Brandnewsem, že jsou stejné. Úplně stejné a myslím si, že máme štvery. Další špagety bolognese, že se budou
určitě hodit. Asi to rozdáme. Ne, všechny si jmenem musíme nechat asi ženat. Já myslím, že tohle je dobrý, protože to je pro, tak pro mě takovýho typického, že to řeknu už teda chlapa, který vlastně vezme sáček, hodí nudle, udělá to, takový prostě sáčkový. Ještě jednoduchá věc, kterou člověk nepokazí. Takže tento rok budu pořád nudle. Takže když budu sám, tak si můžu vařit. Špagety bolognese. A když špagety, takže super pro lidi, co vařují tak, jak já, úplně ideální. Takže jako spíš nevařej tak. Mám tady kečup. Kečup od Šmak má špak. Opač, ne? Naopak. Špak má šmak. Je to curry kečup. Takže si myslím, že to bude... Nás přichodí curry, jo? Fuj. Curry. Takže budu mít to indické curry. No, takže už ještě mám stále v leničce ten extra hot, nebo jak se to jmenuje, ten černý kečup. Jo. Tak je super, používám ho často docela. Ve velké množství. Takže ten curry. Curry? Curry bude se taky hodit. Takže super, kečup, hodně se. Pak tady vezmu takový krásný kolečka, jsou to naše pidorky. Je to bílá s čokoládou náplní, hořká s oříškou náplní a mléčná s kokosová. Pidorky, superová věc. Medailový. No, teď jsi to odhalila, já jsem si toho ani nevšiml. Zlatá pro naše kluky, bronz pro Rusáky a stříbrná pro Kanadu. Takhle si myslím, že to dopadne. Ne, to byla jenom sranda. Je to hezký, vyrobeno pro to mistrovství světa. Tam... Takže skvělý nápad od Fidorky. Určitě ochutnáme, chceš ochutnáme medaily. Teď asi no. Takže si dáme potom. Skvělý nápad, hodnotím to jako skvělý nápad tady za to. To takhle to se, originální. Originalita se cení a mám to rád, takže super. Tak, dál. Čo? To je nadupaný box. Další přípravu na hokej. Tentokrát něco, co mě teda potěší, protože už jsem to někdy říkal a myslím si, jestli si teda Brandu vzpomněl, nespomněl, nevím. Ale mám tady Svíjany. Svíjany, skvělé pivo, výborné. Jo? Jo, mě Svíjany chutná, jo. Tady to je prémiový ležák. Já si myslím, že Svíjany není co s nima zkazit. Mně stačí i obyčejné, ale ten ležák bude taky dobrý, bude trošku slabší podle mě, ale bude taky dobrý, no. Takže Svíjany dneska otevřeme Svíjany, sice mám tam jiné pivečko, ale ochutnám si Svíjany, není lepší na změnu. Takže hodnotím skvěle. A máme toho tady docela málo a skvělou věc, super, z toho mám radost, originální BB omáčku, barbecue omáčka. Barbecue omáčka, já teď ty omáčky mám strašně rád, mě je hrozně chutná, já si můžu dát na cokoliv, si můžu dát na brambory, na maso, na rýži, na cokoliv prostě. Sice já fakt teď ty omáčky jsou výborné. A myslím si, že tu, co jak jsme dostali z Brnu, taky využije. Je to takové divné, že to srovnáváme prostě s Brnuzem, ale tentokrát se to nějak... Je to odnož, tak... Tentokrát se to nějak sešlo, že prostě jsou ty věci podobné, jak jsme měli, jo. Takže... Jo, a tam ta je stejková, to je barbecue. To je obyčejná barbecue omáčka. Takže se s tím nedá nic kazit, když to člověk si dává na cokoliv. Takže super, taky radost to mám, samozřejmě jako vždycky. Tak. Co dál? Je to trošku podobný Brennuzu asi. Ale to vůbec nevadí, teď to nevá. Mám tu další, Centex. Centex, takže z další řady, tak jak jsem měl předtím ukazoval, jsem Centex, tak další originální vyrobená láhev pro mistrovství s nápisem. A je to zase ten neperlivej. To budeš teďka odbírat, jo? To si nech na večer, musíš... Ne, na večer mám pivo. Jo. Teď se musím trošku posilnit. Jo, musíš se probrat, pak si dát to pivečko, dát si k tomu ty bramburky, no, samozřejmě. A dát si párek s barbecue omáčkou. Jaký párek?
klobásu s barbekou. To tam doufám není. No, ale smíchám všechny věci, co jsem dostal od Brennusu, ne? Dám si tyčinky. Tyčinky z barbecue, omáčku namočený v kečupu. No, výborný. Výborný. Už jsem to říkal minule, tady ten neperlivý. A já konečně už cítím, co jim. Ten neperlivý je mě chutná, myslím si, že víc jak ten perlivý. Je to lepší. Je to, takže super. Víc to osvěží, než jako ty burky vás tak jako... Tak teď vezmu dvě věci najednou, ale budeš muset trošku pomoct. Mám tady od Dav sprcháč. A tohle, tady ta věc, to já to moc... Na tělo a tvář. Tady to já moc nepoužívám, to je taková jakože podpažní jakože voňavka, nebo spray, nebo já nevím, jak to přesně definovat, ale asi deodorant, no, je tam asi někde. Antiperspirant. Antiperspirant je to. Já to jako tady to moc nepoužívám, používám normální voňavky klasické. Stříkací nebo ještě taky ty vodové, víš jak mám. Od Nike, jak jsem dostal od tebe. Jo, co? Od Nike tu stříkací. A tak to jsou normálně jako, tady to je jenom deodorant, a pak použijem přesto ještě normální voňavky. No, takže asi takhle. A jo, voda, to mění pěkně. Od Dav už jsem měl, mám několik výrobků a vždycky mám z nich radost, protože to prostě krásně voní a udělá to, co má. Takže... Tohle si bude vidět stejně, že? No, nevím. Já jsem to právě nechtěl rozdělávat. Nechceš to? A ne, rozdělit to klidně nevadí. Ale nechtěl jsem to rozdělávat, protože bych se s tím takhle musel tady kuchat. Jo, to vidí pěkně. Jo. No. Tak. Svěří. Takže to vezmu rychle zkrátka. Tady ten box byl výborný, jediný, co bych tak asi mohl vytknout, maličko vytku, ale myslím, že to asi nikomu vadit nebude, že to vlastně bylo stejný jakoby jak u toho minulého brandu boxu, takže se to dalo jakože těžko hodnotit nebo k tomu něco říct, když jste vlastně natočili brandus a teď máte točit tohle a vlastně dostanete stejný nebo podobný věci k tomu. Takže ono je jako docela dost těžký k tomu něco znovu říct, takže... No, ale naštěstí to jsou dobrý věci, takže ale se to nestratí, tak... Myslím si, jako dobrý věci to jsou, já mám, říkám to pořád, mám z těch věcí radost, protože ono není na škodu některé ty věci prostě mít, jako bramburky, špagety, až se hodí, prostě tady ty věci okolo, prostě není to na škodu si to... Na škodu to mít a jsem rád, že můžu, že to brandu spolu. Poslal ten box a budu se těšit na další, jestli teda ještě bude. Já jako žena tohle hodnotím jako superový boxík. Brennus to vychytal prostě, že to měl teďka naplánovaný s tím, že začíná to mistrovství. Takže skvěle vybavil chlapy na... OK, no, takže super. Takže já myslím, že úplně by to... Já si myslím, že taky super, jen říkám to srovnání s tím minulým, no. Je to prostě... Takhle, ty špagety jako tam už být doma nemuseli. Ale, jako říkám, mě box potěšil, mám z toho radost, že to takhle vychytali fakt tomu, jak říkala Lucka, k tomu mistrovství. No. Ale říkám, mám s tím Brennusem, že to bylo prostě stejný, no. Takže no, jenom, se jenom o tom... No ty špagety bych tomu teda jako vytkal, to je jako, nevím, asi zbyly, no. Z Brennusu. Jinak jako super taky věc, jako jo. Super, říkám jako, já mám teda největší radost, můžu to říct teďka, největší radost, čeho mám, tak je ta... Barbecue omáčky. Ty fakt mám radost, protože já mám rád barbecue omáčky, ale strašně moc. Ať je to jakákoliv barbecue, nebo mám prostě rád omáčky, ale barbecue z toho mám nejradši. A že ho mám, tak z toho mám fakt největší radost. No, tak ať se tady nevykacáváme 2 hodiny. Tak my se mnoho těšíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Čau. Čau.